Ukaž to, jak to bylo? Jak to bylo? Máš to tam? Počkej. Na posledním předzápasovém tréninku před Žilinou, vlastně celkově poslední trénink na soustředění, jsem se otočil za dlouhým balónem rozeběh a vlastně píchlo mě zadním stehním svalu pod zadkem, takže jsem šel rovnou dolů a po návratu z Rakouska jsem absolvoval magnetickou rezonanci tady v Praze a zjistila se trhlina 7 cm. No, ne, a přes 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře, Davčo! Teď už je to úplně vystavený naštěstí, takže naštěstí tu vlastně celou rekonvalescenci mám za sebou. Včera jsem se poprvé zapojil s týmem do kompletního tréninku, takže já jsem rád, že jsem zpátky. Bylo to dlouhý, ale naštěstí už to mám za sebou. Safi! Zápasy Teplic jsem sledoval, takže vím, že herně ty výsledky vůbec neodpovídají, takže víme, že Teplice jsou nebezpečný, já obzvlač, takže kluci z Teplic si myslím zasloužili víc bodů za ten vstup, ve dvou, třech zápasech šahali po bodech, takže já věřím, že ten bodový stav, co teď mají, vůbec neodpovídá tomu, jak vlastně hrajou na hřišti. Určitě bys vyzvedl Dana Trubače, protože tvořič hry, takže vlastně všechno, co jde přes střed, tak jde většinou přes něj, dokáže vymyslet nebezpečnou přihrávku, dokáže vystřelit ze střední vzdálenosti, takže určitě Dan. A v obraně tam je hodně silovej, nebezpečný do ofenzivních standardek Něma Mičevič, takže toho a v útoku teď docela chytil formu Abu Gning, takže určitě ten je mršnej, dokáže přijít jeden na jednoho a umí si dobře najít balón ve vápně. 49. Yeah, like Já doufám, že ten zápas zvládneme za 3 body, protože jsme na nějaký teď dobrý vlně, takže věřím, že ty kluci, kteří do toho nastoupí, určitě zápas nepodcení a věřím, že Teplice budou hrát to, co jim jde, takže nepříjemný fotbal. Myslím si, že budou hrát trošku s pressingem až od půlky, s tím, že budou spolíhat na protiútoky, takže já věřím, že ten fotbal s držením míče by nám mohl fungovat jako vždycky a mohli bychom šahat po 3 bodech.